Pochází z vojenské rodiny. Jeho otec byl důstojníkem československé armády. Po maturitě na plzeňském gymnáziu 1951 vystudoval divadelní režii na pražské Damu v roce 1956. K jeho spolužákům na Damu patřil např. Václav Hudeček. K profesorům např. František Salcer. Svou uměleckou dráhu zahájil v městském divadle v Benešově 1956 až 1957. Poté působil v brněnském divadle Julia Fučíka 1957 až 1960. V letech 1960 až 1963 byl režisérem Laterny Magiky. Později přešel do státního divadelního studia. V jehož struktuře pomáhal spolu založit v roce 1965 legendární pražský činoherní klub. Jehož se natrvalo stal kmenovým dramatikem a režisérem. V letech 1992 až 1993 byl režisérem Vinohradského divadla a i později zde režíroval jako host. Pohostinsky také pravidelně režíruje v plzeňském divadle Josefa Kajetána Tyla. Příležitostně i na dalších divadelních scénách. Národní divadlo, divadlo Ungeld, divadlo Bez zábradlí. Od 60. let 20. století spolupracuje s filmem a televizí jako herec epizodních rolí, scénárista a režisér. Velmi často hostuje v zahraničí. Jeho hry jsou často uváděny i na zahraničních divadelních scénách. Zdroj.